Jeden o dvoch hodinách ráno dojde do roboty, ano, a táhá ještě celou hraní, aby měl prešasy, aby mu to spravilo těch 1300, 3 měsíce musí takto táhat, až potom může dojít do banky, aby mu podpísal 100 tisíc. A dává si to na 30 roku. A chalám, víš, koliko má roku? 35 roku. Tak dokedy bude robit? Aha. A jako budeme splátku? Keď Patrik si zebral 50, ano, má to na nevím kolik roku a platí 760. Ty kásaš jí býva, prosím tě, s tvojima penězama. Však ty budeš rád, že já to tady vůbec prerobím. Čekal, já si o tebe budu taky, že brat potom nájem. Ano, ano. A mě se to obladí, než no. Normálně budeš jak podnájmy, já tě jebu. Já to prerobím, ale já priestory budu dávat do podnájmu. Hotovo, mě to nezajímá. Lebo já si dám všecku, všecku si dám do toho majerku. Koliko mě všecko stálo? Ano, však já vůčky mám od všeckého. Zádruše, Eldrika, zapojení do Eldriky. A ty si plnou bývají hned pod klobiškama, úplně mi to jedno. To nerozmýšláš, ty je rozmýšlel úplně jako kokot. A ty se žijí bývat, prosím tě. Jedině, víš kam, za jakou možná jít, tak do podnájmu. To obydva byste museli jít zarebet aspoň tisícku. Aspoň tisícku. A to bys musel jít do fabriky. To bys musel jít do fabriky, abys měl aspoň těch 9 až 1000 euro a musel bys jít do fabriky. A ne, nadrůstvě, ukaž mi zlovu, však ještě nemáš ani zlovu. Ty kázíš jí bývat, však tebě ani hypotéku nedají. Jebe?